že většina onemocnění je genetických. A to už není pravda. Existuje věda epigenetika, která právě toto všechno nabourává, protože je zjištěno vědecky, že genetických onemocnění je pouze 5% a 95% onemocnění můžeme my ovlivnit, což je výborná zpráva. Takže to neznamená, že když moje babička měla cukrovku, musím ji mít taky, že když moje maminka měla nějaké onemocnění, musím ho mít taky, když babička byla tlustá, že budu taky tlustá, ale naopak já to mohu ovlivnit. Když si představíme naše geny jako takovou klaviaturu klavíru, tak ty jsou dány, to jsou ty klávesy. Ale na nás je, jakou klávesu my zmáčkneme. To znamená, že my máme nějakou genetickou dispozici, ale záleží jenom na nás, na našem postoji k životu, jestli ty klávesy, které vlastně měla spuštěné ta moje babička, jestli je spustíme taky.